Jakub Vadlejch se stal atletem roku za rok 2021, tak radost veliká asi počítám. Je to radost veliká, povedlo se mi to na potřetí, dvakrát jsem byl druhý, takže paráda. Stal jste se prvním mužským atletem roku od roku 2006, tak vnímáte to trošku speciálně? Je to skvělý, no. Je to hlavně obrovská čest pro mě, že zrovna po Romanovi, protože to vnímal jsem vždycky jako obrovskou legendu. A zajímavostí je, že vlastně on je i jediný Čech po rozdělení Československa, který měl taky stříbrnou medaili na olympiádě, takže je to v tomhle docela symbolický. Sám jste to nastínil, pojďme k tomu Tokiu. Jaké to bylo? Asi neskutečné. Byl to pro mě určitě životní závod. Kvalifikace mohla dopadnout všelijak, zachraňoval jsem se třetím hodem, ale to, jakým stylem jsem to hodil, tak jsem si uvědomil, že opravdu mám na obrovský metry a ve finále se mi to vlastně potvrdilo. Takže a líbil se mi i docela ten průběh toho závodu, kdy byla přetahovaná, nerozhodovalo se prvníma hodama a já opravdu až pátým jsem se posunul na to druhé místo a bylo to neuvěřitelné. Dá se to nějak porovnat s Londýnem, s mistrovstvím světa, ze kterého máte také stříbro? Tam to bylo trošku jiný. Já celou sezonu jsem na tom byl perfektně a opravdu tam jsem potvrdil tu skvělou vlastně výkonnost. Ale tady jsem se trápil celou sezonu, bojoval jsem se zraněníma a až před tím Tokiem jsem se uzdravil, začal jsem házet kvalitně v tréninku, kvalifikaci jsem hodil pěkný výkon a vlastně až v tom finále jsem hodil nejdelší hod vlastně i sezony, takže vlastně všechno vyšlo úplně na jedničku. Příští rok vás čekají dva vrcholy, tak tušíte, jak to bude vypadat z vaší strany? Určitě bych chtěl jít oba dva, protože třeba na Evropě ještě jsem nedosáhl žádného vysokého umístění ani medaile. A takže rád půjdu určitě obě dvě a věřím, že se připravím na obě dvě maximálně a že třeba zrovna v Německu na mistrovství Evropy v Mnichově kluky z Německa potrápím. Děkuju moc a gratuluju. Děkuju moc.